nohy. Výborně, to je super. Ty nohy. Výborně. Výborně. Ty nohy. Výborně. Ty nohy. Výborně, super, to je pašák. Výborně, hlen. To je super, to je výborný. Kdo je? Dobré. Kdo je? Výborně, to je super. Pojď, to je výborný pes. Sadni. U mě? Výborně. Super. U mě? Ahoj, paše. Super. Prava? Výborně. Super. Výborně. To je výborný pes. Pojď jam. K nohy. Výborně, to je super, to je dobrý pěk. K nohy. Výborně, super, to je výborný, to je super pěk. K nohy. Výborně, to je pehráda. K nohy. K nohy. K nohy. Super, to je dobrý jambo, super, výborný. K nohy. Pojď, pojď. Jambo. K nohy. Výborný. K nohy. To je super. Super, jambo. Výborně, k nohy. Výborně, super. K nohy. K nohy. K nohy. Výborně, to je super. To je paš. Len. Výborně. Výborně. To je super, volně. Kde nohy? Super, to je výborný. To je super. Kde nohy? Tak, to je výborný. Super, výborný. To je super. To je výborný. Pojď, štěkej. Štěkej. Ano, výborně, to je super, to je super, to je výborný pes. Ano, výborně, to je super pes, to je dobrý, to je paráda, to je super, to je výborný. Pojď, Jami, pojď sem, to je výborný štěňátko, to je dobré. Super, já, paráda, super. Post? Ano, výborně, výborný, super, to je dobře. Stačí. K nohy. Výborný. Super, kdo je? Výborný. Prý. Jambo. Nohy.
výborný. To je... Pred... Ale to tam. Dvě nohy. Výborný! Super! To je pár... Dvě nohy. Dvě nohy. No.